Tak hezký den, moji drazí. Já se hlásím od oveček. Dneska jsem ovečky vzala na kopec, na místo, kde to mám moc ráda, když v lesíku. A tady to ovečky mají taky moc rády. Je to takový kopec. Který je typický pro ovečky valašky, jež mají rádi takové terény kopcovité, protože oni jsou to takový ryšonku. Oni jsou to takový kamzici a mají vlastně lehkou kostru uspůsobenou právě k běhání po kopcích, nejenom těch valašských, ale vlastně v oblasti Bílých Karpat, odkud k nám přišli, přes Rumunsko, Ukrajinu, Polsko, Slovensko až k nám. A oni ty ovečky valašky milují takovou chudší pastvu. Tak ahoj. Takovou chudší pastvu a právě takové náročné terény. V nich se cítí jako ryba ve vodě. Opravdu jsou přizpůsobené těm horským a podhorským oblastem a úplně vidíte, jak oni jsou šťastné, když můžou po těch kopcích běhat a vypásat je a prostě zurodňovat. Tady přede mnou přímo vidíte mojeho nejvzácnějšího beranka, který letos oslaví 5 let. Před 5 lety jsme tady nahoře spolu seděli na kopci a prožívali jsme takový společný příběh, který vyústil potom v moji cestu sociálního zemědělství a vzniku malé chráněné dílny s názvem Dílna u Beranka. Právě název pochází jako symbolika z toho setkání s mým nejvzácnějším berankem. Takže tady se přede mnou pase. Dneska vodí stádo, ale když jsme se spolu setkali, tak vypadalo, že umře. No a vypadalo to, že i já moc dlouho při tom životě nebudu, protože ten život v té fyzické podobě byl pro mě velkým utrpením a setkání s berankem způsobilo, že se ten náhled velice změnil a já jsem teď šťastná, když vidím svého beranka, jak se spokojeně pase, vodí stádo a já můžu být s ním. V období Velikonoc si právě intenzivně uvědomuju hodnotu života a také hodnotu té naší duální existence, kdy skrz tělo ve hmotě můžeme zakoušet různé události a především ten jeden pocit nebo to hlavní, proč se, nebo já jsem tak přesvědčena, že to hlavní, proč se do hmoty rodíme a proč získáváme tělo a žijeme v dualitě, je, aby jsme zakusili lásku bez podmínek. K níž si docházíme právě přes různé setkání s různými bytostmi a já jsem k tomu poznání lásky bez podmínek přišla právě přes tohohle beranka, který se z lidského hlediska zdal k ničemu, ani do chovu, ani na maso. A nakonec se paradoxně pro mě stal nejvzácnější beranek. I když máme chov na zvířata, tak z lidského hlediska je úplně nepochopitelné, že mým nejvzácnějším beranek se stane bez kopec. To znamená, není to chovné zvíře. Tak. Já v této chvíli jsem vlastně zaplakala.
kamerku jenom proto, abych vám ukázala, jak je to krásné u oveček na pastvě. V podstatě tady vždycky načerpám spoustu energie pro ten běžný život dole v údolí, který je, nevím proč, ale je pro mě náročný. Nějak se prohlubuje to moje samotářství, nebo řekla bych někdy až asociální chování, jsem rada sama. A paradoxně videjka můžu natáčet, když jsem sama. Přitom vím, že některé videjka vám dám na YouTube, to znamená, že budu kontaktovaná s tím světem, ale zároveň, když jsem takto sama, tak v podstatě jako bych hovořila sama k sobě, neumím to vysvětlit. Je to takové schizofrení, ale zdá se mi, jako bych hovořila sama k sobě. Malinká část celku promluvá sama k sobě skrz tyhle videjka, ale pravda je, že jsem je schopná natáčet převážně sama. Že kdyby byl někde poblíž člověk, tak se cosi ve mně sevře a nejsem schopná mluvit. A tak kamerku pouštím jenom u svých oveček. Nebo když jsem u palackého potučku, který se nachází tady. Na té linii, jak vidíte ty stromy, tak tam teče palacký potuček. Tak, ovečky. Hanička mě přišla navštívit. Hanička a Ryšaňka. Holky, ale já už vám nic dávat nebudu. Vy jste dostali. Běžte. Běžte sapast. Takže tam po celé délce teče palackého potuček a tam podél toho remízku chodím na ranní procházky. Většinou v době, kdy nepasu, to je v zimě. A na tom brzkém jaře. No ale teď už pomaličku se budu přesouvat ke svým ovečkám. Na procházky už nebude na ty ranní čas, už budu většinou u oveček, protože v době bahnění spouzdálí vlastně hlídám ovečky, jestli je všechno v pořádku, a také už mi začíná vlastně ranní pastva. Takže procházky u palackého potučku pomaličku skončí. A já už budu zase u svých oveček. Tak. Pro tuto chvíli se s váma loučím. A brzy na viděnou nebo naslyšenou.